Já když jsem se před časem zajímal a byli jsme na nějaký jako informační schůzce v Čezu o solárních panelech, protože jako mám postavený barák, který není ani pasivní, je teď jako na hranici pasivního domu, ale pořád mě to jako trošku pálí, že by se to dalo nějak jako posunout dál, zvýšit jakoby udržitelnost toho baráku. Mhm. A vlastně mi přišlo, že je strašně složitý si sáhnout na solární panely, nainstalovat, že to je vlastně strašně pořád nedostupný, drahý, tak jestli můžete popsat tu cestu, k solárním panelům od prvního razítka, jestli to vlastně bylo easy. Mně to připadá teď jako ne nemyslitelná věc, že jsem viděl tu administrativu i okolo no. toho. když když jste to třeba žádat o nějakou dotaci, tak mi to přišlo jako šílený svět. Tak mě potvrďte nebo mě vyveďte z míry. Jo, tak z jakého konce to vzít? Um, náš dům není napojen na žádné sítě, takže já jsem nepotřeboval žádné povolení. Jo, to, to, potřebujete, všechno tohle administraci musíte dělat v momentě, kdy se jako tím domem a tou fotovoltaikou připojujete k síti, tak se k tomu klidně potom ještě vrátíme, ale náš dům ve v podstatě jako ať si lidi vždycky myslí, že postavit off-grid dům muselo být administrativně stavebně jako těžký, to je pravda, ale zrovna po té energetické stránce mě vlastně nikdo neotravoval, protože Prostě já nedělám žádný nepořádek systémů, nevracím žádný prou, prout nikam, to znamená, že je to kompletně na mě, nemusel jsem někde žádat o žádné certifikace, o nějaké uh, žádosti o výrobnu, že jo? protože když překročíte 10 kW píku, musíte už mít nějakou certifikaci. Takže to mě vlastně jako minulo, o to víc jsem měl samozřejmě jako běhání kolem té stavební administrace, jo? To, to zase naopak bylo úplná šílenost. A jinak jako mě Přijde naopak, že obzáš v kontextu jako posledních dní a týdnů s extrémním růstem cen koncové elektrické energie, pro toho zákazníka mi přijde naopak, že jako vlastní fotovoltaická elektrárna byť jen malá třeba na vlastní nemovitost, je, je něco, co je, jako má vlastně super návratnost. Teď, jako čím dál lepší, jo. No tak když se ne... o tom bavíme teď, no, tak, ty, tak ještě jo, je to, je to, umocný, ale to je realita, no? Jako to je realita toho energetického trhu, jako, že, že je někdo překvapený tím růstem. Tak, tak je to spíš tím, že asi prostě to v jeho denním životě není nějak jako extra důležitá věc a nestuduje to, jo? protože to, že bude růst poměrně skokově, jako cena elektrické energie je jasný na tom trhu, to je prostě jako běžně známá věc. To, že teď jsme prostě překvapení, je spíš nezájem, jako jo? a to, to, můžeme to očekávat dál. Jo? Ten, ten, asi se to teď jako stabilizuje, nebude to tak dramatický, ale cena koncoví elektřiny bude určitě růst, a tím, tím, rychlejší bude návratnost vlastní, nějaký vlastní výroby. Hmm. To je jako s rajčetama prostě. Má aspoň, aspoň, část vlastních rajčat je vlastně strašně příjemný si vyrobit a někdy to má i vlastně nějaký ekonomický rád, co jeho, někdy ne, ale fotovoltaika jako rozhodně teď začnete prve myslím, mít svý místo. Teprve teď, jako mm -hmm. to, jestli si myslíme, že doteď to byl nějaká jízda, jako, tak teď to teprve začne, no. Jo, s tím souhlasím. A pojďme zpátky. Ale bych si to nechal dělat teda. Zrovna, Nenechal? Jsme to... ne. asi ne. No. A od koho máte, jestli můžete prozradit? tak tam je potřeba jako zvážit takový dva jako filozofický proudy, který vám ale samozřejmě na pobočce nikdo neřekne, ani v katalogu vám neřekne. No tak val, valná většina těch balíčkových služeb na, to, na trhu s fotovoltaickými elektrárnama a s baterkama, takový ty hezký krabice domů do, do garáže, tak jsou tzv. zavřený systémy. To znamená, vy dostanete tu, o panelech se budeme bavit, jsou prakticky všechny stejný, tam nepotřebujete nějak jako extra nad tím přemýšlet, jestli to je 330 W píků nebo 340, je úplně jedno. Prostě je to panel. Je to panel, jo, jako ne, ne, v tom už se dneska moc nespálíte. Jo. A, ale ty krabice, které k tomu jdou, to znamená ta akumulace, ty baterky, to už trošku jako věda je. A většina těch balíčkových služeb dneska je postavených přesně na tomhle zavřeným principu. To znamená, vy dostanete domů tu bednu, která je zaplombovaná, nedostanete k ní žádnou dokumentaci, nevíte, co vlastně vevnitř jako je, kromě toho, že vám napíšu, že tam je nějaký konkrétní článek, ale o tom vy stejně nic nevíte, takže si říkáte, asi dobrý. Nevíte, co tam je za střídač, nevíte, jakou má životnost. A oni vám na to dají nějakou Třeba záruku pětiletou, jo většinou, tak jak je to dneska stavěný, aby se to těm instalátorům včetně Česu vyplatilo, tak jsou tam spíš takový jako dru druholigový prostě hardware v tom, jo. To znamená, můžete si být jistý, že když ne za pět let, tak za osm let se ten střídač zákonitě jako něco z toho nevyjde, jo? Mm -hmm. Buď se spálí střídač, nebo baterky se přebijou, něco je, se podezíráte z toho, že tam dávají takzvaný kurvítka. Ne, to ne, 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 to vůbec, <laughs> to vůbec. Spíš jenom prostě dávají tam věci tak, aby Uh, dostali záruce pětiletý. Mm -hmm. A co se děje potom, uh, je vlastně další biznis. Okay. To znamená, v momentě, kdy se to porouchá v šestém roce, tak vy jako zákazník si to sám rozhodně neopravíte, váš elektrikář to neopraví, takže musíte spolehat na to, že existuje ta firma, která to instalovala. Čes asi zřejmě in, jako existovat bude, ale oni vám řeknou, jo, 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 to je po záruce, tak asi nový kus, co? A najednou vlastně. Tu návratnost, kterou vám na začátku počítali, která vypadala skvěle, jo? že se vám to za 8 let vrátí. Tak ale když se vám to 6. rok porouchá, budete to muset znova celý financovat, i kdyby z dotací, tak najednou to jako úplně mění celou tu rovnici. Jo? Najednou ta návratnost je už 25 let někde. To no a, a, teď... a my jsme naopak šli cestou, jako tohle já jsem přesně nechtěl absolvovat. Jo? To mě zajímá, jak z tohle A tak ta, ta druhá filozofická větev jsou otevřené systémy takzvaný open source prostě přístup a to není jenom v technologii, je to v programování, prostě věříte v nějakou jako otevřenost toho, co si kamkoliv instalujete. A ten náš systém je založený vlastně na jako běžně dostupných komponentech. Já k, k celému tomu rozvadiči s bateriemi mám kompletní projektovou do, dokumentaci do posledního jako šroubku. Uh, je to celý připraven tak, aby tu věc dokázal opravit v případě jakýhokoliv problému, jaký lokální elektrikář. Jo? To znamená, já nevím, vyhoří mi tam jistič uvnitř toho rozvadiče, já vezmu jako tu dokumentaci, řeknu, milý pane Nováku z, z, z vyššího brodu, protože náš dům stojí u vyššího brodu, asi to nebude žádná elektrikářská hvězda, jako, a já mu řeknu, Tady je dokumentace. Nebouchejte Pavle do toho, pardon. Děkuji. pardon. <laughs> Jednoduše se v ní můžete zorientovat a diagnostikujte mi problém a pojďme tu jednu konkrétní součástku objednat z tisící e-shopů, které po světě jsou. Jo. A to je pro mě třeba, když už se někdo baví o udržitelnosti, tak tohle je jako pro mě udržitelný výrobek. Jo. Je to výrobek, který vím, že v následujících 25-30 letech budu moct servisovat i bez přítomnosti toho subjektu, který mi to původně vlastně jako instaloval.